Krásný dobrý večer, vážení a milí posluchači, zdravím vás ze svobodného vysílače, ze studia Tapin Radio, od mikrofonu vás zdraví Vítek. Máme něco kousek po 19. hodině, to znamená, že jsme tu zpátky s našimi pořady a přejeme vám samozřejmě příjemný a ničím nerušený poslech v dalších hodinách. Vítám tady místopředsedkyni strany KSČM Marii Pěnčíkovou, která přijala naše pozvání k nám do svobodného vysílače ještě před Vánoci. Paní Pěnčíková, vítejte u nás. Dobrý večer, ale já vás musím opravit hned na začátku. Nejsem místopředsedkyní strany, jsem jenom členkou předsednictva, jsem předsedkyní revizní komise. Členkou předsednictva strany. Já se to budu snažit zapamatovat, tak aby se mi to neustále nevynořovalo v paměti, že jste členka předsednictva, tak KSČM. Ano. Marie Pěnčíková je poslankyní parlamentu České republiky. Ale 21. dubna 2018 byla na Nymburském samosprávném sjezdu KSČM zvolená jako členka místopředsedkyně strany KSČM. Po studiu na ekonomické fakultě Báňské univerzity v Ostravě učila na základní škole v Morkovicích, pak rok na střední policejní škole v Holešově a v roce 2006, tedy v 26 letech, poprvé usedla do místního zastupitelstva. Její 38 let a řadí se tak k mladému progresivnímu křídlu na české levicové scéně. Já jsem vás sice tak trochu eufemisticky nazval progresivní křídlo, ale cítíte se být stoupenkyní jakéhosi nástupu nové generace jako progresivní? Je vůbec mladší generace, když se nad tím trošku zamyslíme, je mladší generace automaticky zárukou oné progresivity? Co myslíte? Teď možná překvapím, když se nezastanu těch našich mladých členů, těch, kteří mají být úplně progresivní. Já si to úplně nemyslím. Myslím si naopak, že i mezi řadami zkušených soudruhů najdeme řadu těch progresivních, radikálnějších, těch vstřícnějších novým trendům, než mezi některými mladými. Takže já bych to takhle neškatulkovala, neříkala bych, že mladí jsou ti progresivní, ale buďme rádi za každého, kdo chce vnést do strany nový vítr. A to nesouvisí s věkem. Když tedy charakterizujeme slovo progresivita, co si pod tím představujete? Když to vstáhneme na tu naši stranu, tak asi všichni cítíme, že naše strana trošku ustrnula v pozicích, jak já říkám. A tou progresivitou vnímám ty nové myšlenky, nové trendy, nové aspekty práce. Vždycky opakuju, že my nemůžeme opustit tu naši základní ideologii, naši základní myšlenku, ale můžeme najít nové cesty, jak ji prostředkovat, jak ji prodat, jak ji představit našim občanům. Co se týče nových myšlenek, tak ty samozřejmě probulávají z některých stran. Viděli jsme to právě na onom samosprávném sjezdu 21. dubna, kde byla velká tlačenice, když to takto lidově řekneme, na posty předsedy i místo předsedů strany a různých komisích a tak podobně, což je samozřejmě standardní demokratický proces, na tom není nic špatného, nicméně jakým způsobem aplikovat ty nové myšlenky tak, abyste se nerozpadli, neroztříštili na dvě frakce, frakci Restart a frakci těch standardních skalních komunistů v tom pojetí, na které jsme zvyklí. A jsme u toho problému. Já si nemyslím, že ty dvě frakce, ty dvě větve, nebo jak to nazveme v rámci strany, mají nové myšlenky, různé myšlenky. Naopak já myslím, že oběma těm větvím jde o jednu a tu samou věc. Jenom se rozešli v tom přístupu, jak ty myšlenky aplikovat, jestli to můžu říct takhle. Pro mě je to hodně zásadní problém a jsem v tomhle poměrně kritická, protože mám pocit, že se ta strana díky tomu opravdu ocitla na určitém rozcestí. A musí přijít nějaké radikální řešení, protože tady už to nejde úplně vykomunikovat. Ty dvě křídla vidí svůj přístup obě asi jako správný. Já nebudu ten, který bude soudit, který z těch dvou je ten lepší nebo horší. A jestli jedni to dělají líp a druhý hůř. Ale pokud se strana v brzké době nesjednotí, tak to bude do budoucna opravdu velký problém. Jaká strana, jaká platforma je lepší, jaká horší, tak to samozřejmě posoudí běžní členové, kteří budou hlasovat, kdo má mít ve svých rukou vlastně vedoucí pozice této strany KSČM. Nicméně chtěl bych se vás zeptat, když politik prohlásí, co si jako radikální řešení, tak trošku začnu ostražitět. Co to znamená radikální řešení? Radikální řešení, já bych opravdu byla nerada, kdyby jsme k tomu radikálnímu řešení dospěli a aby se současné vedení, kterého i já jsem tedy členem a nezastírám to,
rozhodlo řešit třeba členství některých členů, protože nesouhlasí s některými věcmi, s některými jejich argumenty, s tím, že některé věci řeší třeba mediálně a ne na té stranické platformě. A nerada bych, aby se to opravdu vyhrotilo do toho, že by se to řešilo třeba i tímto způsobem. Ano, samozřejmě je to potom, když někdo zahájí nějaký opravdu radikální odklon, když tedy zůstane u používání tohoto slova radikální, tak pokud se někdo začne výrazně odklánět, tak už je potom dobré dát mu šanci, aby zahájil nějakou svou vlastní platformu, aby ukázal, že opravdu on to myslí, takže se na jeho stranu postupně přikloní více lidí z těch standardních pozic. Ale říkává se, že ti starší mají sice dlouhodobější zkušenost, prosazují stabilní řešení, jsou nositeli takových těch základních atributů formalismu, rutinérství nebo řekli bychom statičnosti. Zatímco ti mladší hledají různé inovace, originalitu, lépe se adaptují na nové prostředí, jsou zastánci mnoha změn, koumají, spekulují, jak různě věci dělat jinak než ti starší, podle nich zkostnatělí. Jak je to u vás, kde jste na jedné straně vy, na druhé straně lidé o 25 a 20 let starší? Vy sobě jakoby zastáncem, že zástupnické generace. Takže jak pohlížíte na základní mechanismy fungování té strany? Máte na věci jiné názory třeba často? Nevím, jestli často, občas určitě. A možná teďka překvapím, když jsem z té mladší generace. Já vycházím ze základních principů fungování této strany. Naše strana vždycky byla budována ze spoda a myslím si, že to je princip, na kterým bychom měli stavět i nadále. Pokud někdo znevažuje výsledky sjezdu, s kterým můžeme, nemusíme souhlasit, to je samozřejmě individuální věc každého člena strany, pořád by měl ctít to, že je to rozhodnutí nejvyššího stranického orgánu. Může vyjádřit svůj názor, může s tím nesouhlasit, ale neměl by to znevažovat. Tohle já považuji za asi ten největší problém, který se nám v poslední době ve straně objevuje, že opravdu někteří soudruzi jsou schopni říct, že to bylo jenom takové na oko, že to byl vlastně jenom takový kvazi sjezd a že to nemá vlastně reálné výsledky. Hovoříme tady o tom sjezdu v Nymburce 21. Ano, dubna. Ano. Aha. Pokud se zamyslíme nad tím a všichni, kdo ve straně fungují, ví, jakým způsobem jsou delegováni delegáti sjezdu, jakéhokoliv sjezdu, jde to ze spoda, tak se na sobou přece musíme zamyslet už v těch základních organizacích a na okresních výborech, koho vyšleme na ten sjezd. Protože pokud se nám potom nelíbí ten výsledek toho sjezdu, tak i my na tom máme ten částečný podíl. My jsme si tam vyslali delegáty, kteří tak to rozhodli a kteří tak to zvolili. Ano, nemusí se mi to líbit, můžu příště říct, chci tam poslat někoho mladšího s těmi lepšími, modernějšími názory, ale to je otázka dalšího sjezdu. Tento sjezd rozhodl a já prostě ctím rozhodnutí nejvyššího stranického orgánu. Vy jste říkala, že to závisí na rozhodnutí právě nejvyššího stranického orgánu, ale není to spíš tak, že všechno závisí na rozhodnutí těch delegátů, kteří přijeli na sjezd, aby volili s mandátem, který jim postoupili právě ti jednotliví místní členové místních buněk komunálu a tak podobně, a ti potom volí. To znamená, že není to až tak důležité, co rozhodne nejvyšší stranický orgán, ale je důležité, jaký mandát jim do rukou vloží právě ti místní jednotliví delegáti, kteří na tento sjezd přijeli. To je přesně to, co jsem se snažila říct, že si musíme udělat pořádek už v těch základních organizacích a na těch okresních výborech, protože my vysíláme delegáty na sjezd. A pokud se nám potom nelíbí výsledek toho sjezdu, tak se opravdu musíme zamyslet nad tím, jestli jsme vyslali ty správné delegáty, kteří volili tak, jak my jsme si představovali, anebo jestli šli jinou cestou. Tak nevím, jestli to má svědčit právě o správnosti, protože delegáti mají stělesňovat jaksi pnutí těch místních komunálních buněk a reprezentovat jejich názory, a není to tak až odvislé od správnosti o tom, co si o nich myslí nejvyšší stranické vedení. To znamená, že nemusí to panovat v přímé shodě s tím, co by si vedení strany přálo, ale co si přejí jednotlivý místní kluby, ano, řekněme krajské, anebo právě ty komunální. To znamená, že já tak zcela nerozumím tomu, když říkáte, že měli bychom právě nominovat ty správné delegáty podle
jakého klíče by to tady mělo být? Protože já si myslím, že o tom právě mají rozhodovat ty členské místní organizace, koho tam vyšlou, nikoli vedení, ne? No však právě to je to, co říkám, my si trošku nerozumíme, ale pokud je tady platforma Restart, která kritizuje výsledek sjezdu, tak kritizuje ty účastníky, ty delegáty toho sjezdu s tím, že oni špatně zvolili vedení. Ano, což je špatně, ta kritika. Logicky, protože tam šlo o demokratické principy nebo respektive metody prostřednictvím, kterých bylo zvoleno nové vedení. Ano, to je přesně to, co já říkám. Pokud oni nesouhlasí s výsledkem toho sjezdu, na to mají samozřejmě regulérní právo, ale ať teda pracují v základních organizacích a okresních organizacích napříč republikou, ať ten příští sjezd dopadne jinak. A vyšlou se tam jiní delegáti, kteří budou mít jiný mandát pro nové volby. Protože jestli nezačnou pracovat ze spodu a dělat tu změnu ze spodu, tak potom vykřikovat na sjezdu tohle je špatně, nebo respektive až po sjezdu tohle je špatně, to už je totiž jako pozdě. Pracujme od začátku tak, jak to má být, objeďme si ty základní organizace, řekněme jim tu myšlenku, ano, myslíme si, že současný soudruh předseda nebo současné vedení je špatně z těch důvodů, chceme tam toho a toho, nebo prostě ty a ty myšlenky, ty a ty vize, ty a ty věci. Přesvědčme ty základní organizace, že tohle je cesta. Ale nemůžeme nechat zvolit vedení sjezdem a pak říct, je to špatně. Ano, ano, myslím, že to chápou teď naprosto všichni, včetně mě. Vy musíte často manévrovat v protichudných zájmech, které se u vás střetávají a hledat nějaká kompromisní řešení, která se u vás protínají, ale zároveň si musíte dávat pozor, abyste vy sama osobně nebyla ve vleku jaksi těch zaběhaných rutinérských pravidel. Ale také se nesmíte nechat strhnout rychlými rozhodnutími, jaksi ad hoc. Stává se vám občas, že se necháváte strhnout pro nějaká nová, zdánlivě neotřelá řešení nebo kroky, které se potom ukážou být jako špatné řešení? To si myslím, že se občas stane asi každému. nebudu říkat, že já jsem výjimka, člověk má asi trošku v sobě takovou tu chuť věřit něčemu, že teďka se nám ten problém vyřeší tímhle jednoduchým krokem. Ale musím říct, že za těch 20 let, co se pohybuji v politice na nižší, vyšší úrovni, už jsem se poučila asi natolik, že si věci napřed zkouším v hlavě nějakým způsobem zanalyzovat, promyslet a vyhnout se tím ukvapeným závěrům a ukvapeným rozhodnutím. Ale zase na druhou stranu, i to špatné rozhodnutí je vždycky pro vás nakonec přínosem, protože, jak říkám, člověk si občas musí projít i špatnou zkušenost, aspoň se ji vyhne do budoucna. Já právě se obávám, aby právě vyšší věk, narůstající věk nepředstavoval určitou bariéru pro prosazování nějakých nových myšlenek. Právě z toho titulu, kdy si člověk uvědomí ty předchozí přešlapy, které učinil v předchozích letech před 10-15 lety. A na tom základě si bude projektovat v hlavě, že jestli to má vůbec smysl prosazovat, protože předtím je to přece nevyšlo. To je asi o neúplně politické myšlení, ale celkově povaze člověka. To bychom se dostali už asi trošku někam jinam. Já znám spoustu soudruhů 60-70 letých, kteří mají pro mě velice moderní myšlení a jsou ochotní i přesto, že se během svého života potýkali s řadou problémů, prošli si tím krizovým vývojem strany, tím špatným obdobím polistopadovým, tak stejně jsou schopni teď v klidu s nadhledem a můžu říct klidně moderně analyzovat ty příchozí nápady a myšlenky. Takže to není úplně o tom, jestli je člověk mladý nebo starý, je to o tom, jak má v sobě zakotvený přístup k těm novým věcem. Ještě před písničkou si prozraďme, jak to vlastně u vás všechno začalo. Vaši rodiče jsou vlastně také stále členy KSČM. Byli to právě oni, kteří vás intuitivně vedli k politice? Zasadili se o to, že jste začala o vstupu do politiky vážně uvažovat? Určitě. Určitě každého motivuje a formuje prostředí, ve kterým vyrůstá. To je asi nespochybnitelné, takže já jsem vděčná svým rodičům za to, co vtiskli do srdce a do hlavy mě. Určitě to byl ten základ v tom formování. A k tomu samotnému vstupu do strany musím říct, že já jsem vstoupila opravdu mladá. Před těmi 20 lety to jsem byla trošku za exota, protože to zní vstoupila tak trošku, jako když teď mladá už nejste.
Jsem mladá v pokročilém věku. Ano, diplomaticky řečeno. Je vidět, že jste politika, opravdu se načíchla tou politikou. Ano, pokračujte. V té době opravdu vstup v čerstvých 18 letech nebyl úplně obvyklý. Ale já jsem byla vždycky zastánce toho, pokud s něčím souhlasím a chci něco prosazovat, tak se k tomu mám i veřejně přihlásit. Takže to byl pro mě takový ten krok, kdy jsem opravdu ještě jako středoškolská studentka do strany vstoupila. Vím, že to pro řadu mých spolužáků, kamarádů bylo tenkrát jako zvláštní, že nevěděli možná, co ode mě nečekat, ale co jsem tím vlastně chtěla já udělat. Měla jste takový ten cejch ve středoškolácích, ano, to je ta komunistka, s tou se nebavme, přece jenom to bylo rok 1998, přece jenom ta doba byla vyhrocená. Stejně tak jako nyní, k tomu se dostaneme, ale neměla jste takový cejch ve střední škole? Je pravda, že vám to trošku vyseparuje ty kamarády, jo? Že najednou někteří, s kterými jste se třeba do té doby o politice nějak extra nebavili, a najednou zjistí někde, mě viděli na akci nebo nějaký rozhovor v novinách, nějaká fotka, najednou zjistili, že jsem členka strany, tak bylo ježišmarja, s kým se to bavíme. Ale to zase bylo nám 18, byli jsme mladí a myslím, že v té době si každý hledá kamarády nějakým způsobem a funguje s někým tak, s někým onak, takže mě zůstali ti kamarádi, které jsem měla odmala, věděla jsem, že se na ně můžu spolehnout a musím říct, že mezi kamarády mám řadu třeba pravičáků a jsme schopni vést zajímavé politické diskuze. A ten zbytek vám prostě z toho života tak nějak samovolně odejde. Jo? No. Oni vás odsoudí na základě něčeho pro mě v tom přátelství, nechci říct úplně nepodstatného, ale já jsem nikdy žádnému svému kamarádovi nevyčetla nějakým způsobem, jestli je členem té, oné strany nebo příznivec, protože myslím si, že těch členů zase není tolik. To tak prostě život přináší. To rozhodnutí vstoupit do politiky ve vás ale vyklíčilo samo, sama jste se rozhodla ucházet se o křeslo na kraji. Nebylo to tak, že vám rodiče vyšlapali pohodlně cestičku, jak to bývá s mnohými potomky umělců třeba? Tak já řeknu našim, že možná se měli víc umělecky činit, ale zatím jsem u nich za tu dobu nepostřehla nějaké umělecké nadání. Tak to bylo jenom komparativní srovnání jako s těmi umělci. Vím, já to jen zlehčuju. Ne, rodiče byli v podstatě řadoví členové, respektive moje maminka třeba funkcionářka, ale jen v základní organizaci nebo na tom okresním výboru. Nikdy tam žádné vyšší ambice nebyly, jak říkám, oni mi dali ten pevný základ v tom, co chci do budoucna. A tu cestu jsem si potom šlapala nějakým způsobem sama, ale já jsem měla obrovské štěstí na lidi kolem sebe. Na kolegy z okresní organizace, kteří měli víc zkušeností, byli už to třeba letití praktici, a v podstatě spíš oni ve mně rozpoznali nějakou možnost do budoucna mít tam někoho mladšího, možná s těmi modernějšími názory, než aby to byla úplně ta cesta, kterou jsem si třeba já sama vybrala. Takže si pamatuju, když třeba před mou kandidaturou do sněmovny v roce 2013 za mnou opravdu jezdili soudruzi z mého výkonného výboru na okrese a v podstatě mě přesvědčovali a přemlouvali, ať do té kandidatury jdu, protože já jsem se na to úplně necítila. Takže za mě spíš opravdu obrovské štěstí na lidi kolem sebe, kteří mi dali tu důvěru a kteří mě do některých věcí možná dokopali v tom dobrém slova smyslu. Když jste vstupovala do politiky v 18 letech, jak se k vám chovali vaši starší kolegové? Považovali vás za mladou, neskušenou ženu, slečnu, se kterou se bude zacházet tak trošku jako v rukavičkách, ona toho příliš moc neví, bude to taková stranická tvář, řekněme marketing a tak podobně, anebo ve vás rozpoznali jaksi přínos do strany v oblasti, řekněme, intelektu, nového, řekněme, způsobu vedení a prosazování určitých hodnot ve straně? Jak to bylo s vámi vlastně? Protože přece jenom žena nemá příliš na ružích ústlán, pokud se chce prosadit v politice, tak aby v ní zůstala opravdu ta ženskost a nestal se s ní poloviční muž, tak aby si v podstatě jakoby vyboxovala tu základní pozici nebo jakýsi respekt. Jak to bylo s vámi? To já jsem v tomhle měla obrovskou výhodu, že to byla doba, kdy v naší straně panovalo takové to
Kdokoliv mladý vstoupí do strany, musíme s ním rychle začít pracovat a pokud možno ho nějakým způsobem vtáhnout do té stranické struktury a dát mu možnost a příležitost. Já svým způsobem jsem to občas i odsuzovala s tím, že potom nám vznikají takové ty rychlokvašky, kdy prostě o těch členech ani pořádně nic nevíme a už jim dáváme funkci. Ale sebekriticky říkám, že já jsem vlastně jedna z nich. Já jsem vstoupila do strany a hned se mnou počítalo pro tu práci, pro ty funkce a šlo to ze začátku hodně ráz na ráz. Jo. Já jsem tam vstoupila s tím, že chci stranu spíš podpořit svým členstvím a tou prací v rámci svých možností, ale rozhodně jsem nečekala, že během krátké doby budu třeba členkou okresního výboru a bude se po mně vyžadovat opravdu třeba ta politická práce. Když srovnáte vaše působení předtím, před 20 lety a dnes, myslíte, že pokud byste byla o 20 let mladší, což byste určitě taky uvítala, každý by to uvítal, ale kdybyste byla o 20 let mladší a vstupovala byste do politiky dnes, myslíte, že byste to měla stejně tak jednoduché v rámci vtahování nových příchozích členů do KSČM do strany, anebo dnes už ta politika přístupu k nově příchozím lidem je přece jenom obezřetnější z pozice nejvyšších stranických orgánů strany? Možná v něčem trošku obezřetnější je, ale pořád ještě jsme v situaci, že těch mladých nemáme ve straně moc, takže my sami motivujeme okresní výbory a případně předsedy základních organizací, pokud jim někdo takový mladý vstoupí do organizace, vstoupí do strany, aby s ním pracovali jako kdyby trošku intenzivněji, trošku víc a trošku víc se snažili ho motivovat pro tu práci v těch stranických orgánech. Protože my potřebujeme omladit vedení na všech úrovních. Potýkáme se s tím obzvlášť v těch základních organizacích, kde opravdu máme předsedy 70 i 80 leté, takže jakýkoliv mladší člen je pro nás takovým tím, tou dobrou vizí do budoucna, že s ním musíme začít pracovat a co nejrychleji ho prostě připravit na tu politickou práci. Ale samozřejmě máme mladé členy, kteří jsou třeba pracovně vytížení, mají rodinu a vůbec takovéto ambice nemají. Takže teď se ta práce možná změnila v tom, že se s nimi díl pracuje, než se otestují a než se zjistí, jaký vlastně mají oni sami očekávání od té strany. Před těmi 20 lety to bylo víc o tom, že vás do toho hned vtáhli. Hned. Bylo takové hurá, jdeme do toho. Ano, ano, bylo to taková hurá akce občas. Máme nového mladého člena, tak už se podívejme, do jaké funkce bychom ho nanominovali. Neříkám, že to bylo špatně, neříkám, že to bylo dobře. Ono někdy je dobré hodit někoho do vody a on se tím naučí plavat, takže ano. Na druhou stranu občas nám takový potom jako kdyby vymizeli z té evidence, protože to na ně bylo příliš rychlé, příliš náročné a oni to jako kdyby nezvládli. Musíte si dávat pozor právě u nově příchozích členů, abyste je příliš brzy nepouštěli do médií, kde mohou prohlásit něco neprozřetel, něco může stranu diskreditovat. To znamená, že máte třeba nějaký marketingový odbor, který se stará o tyto věci, koho pouštět do médií, koho ještě ne, na koho si dávat pozor, kdo je příliš radikální, řekněme, kdo by mohl stranu nějakým způsobem poškodit v nějakém citlivém období, třeba před volbami. Samozřejmě máme mediální oddělení, které nějakým způsobem řídí, kdo bude vystupovat třeba v televizi, v rádiu, kdo se kam dostane. To samozřejmě ano a bylo by špatně, kdyby to nebylo. Na druhou stranu, pokud i ti mladí lidé, ti mladí soudruzi, mladí straníci, nejsou úplně zapracovaní v té stranické struktuře, nevidím důvod, proč je nepustit třeba do médií, protože jde přece o to, jestli to mají v tom srdci. A to, jestli ví, jak to přesně kde funguje v rámci strany a nějaké takové ty spíš technické záležitosti,
to je věc trošku podružná, ale pokud to ten člověk cítí tak, jak to cítit má, tak se snad nemusíme bát toho, že by řekl něco vyloženě špatně. A jestli řekne něco radikálního v tom, že je ta strana momentálně ustrnulá a něco v tomhle duchu, tak sice to neslyšíme možná na veřejnosti úplně rádi, ale na druhou stranu buďme rádi za takové lidi, kteří to dokážou otevřeně říct, ale doufejme, že dokážou říct i to B. Co s tím? Ano, ano, přesně tak. Nejenom kritika, ale samozřejmě i konstruktivní řešení. My se na některá z nich podíváme i po písničce. Posloucháte Svobodný vysílač, jehož dnešním hostem je členka předsednictva strany KSČM Marie Pěnčíková, která je dnes naším hostem. Vy posloucháte stále Svobodný vysílač, jehož vás zdraví Vítek. Rozeznívá se další písnička, po které budeme pokračovat v našem rozhovoru dále. Hezký večer a příjemný poslech. Členka místopředsednictva KSČM Marie Pěnčíková je naším dnešním hostem u nás na Svobodném vysílači. My vás vítáme v dalším vstupu. Od mikrofonu vás zdraví Vítek. Jak se vám, paní Pěnčíková, daří skloubit politický život, rodinu i přátelé? Musela jste, řekněme, výrazně omezit čas, který jste třeba dříve věnovala přátelům, kteří museli ustoupit vašim politickým ambicím, pokud to zní trošku ošklivě. Kariéristicky, řekněme, žena kariéristka, jo, tak to se dnes nedosí, ale musela to tak nějakým způsobem dopadnout. Dopadlo. Bohužel, tomu se asi nevyhnete, i vzhledem k tomu, že jsem víc časově vázaná v Praze a přitom bydlím kousek od Kroměříže, tak to samozřejmě vliv na ten čas pro rodinu, pro přátelé mělo. Občas mě to hrozně mrzí, kamarádka jedna se mi vždycky směje, píš si mě do diáře, když si domlouváme, že bychom spolu zašli někam na kávu nebo do kina, tak je vždycky a napiš si mě do diáře, protože ví, jak to mám v diáři, že už tím tak jako může počítat. A nebo se setkat na půl cesty mezi Kroměříží a Prahou. Nebo se setkat. Je to taky řešení, spousta kamarádů za mnou jezdila třeba na víkendy do Prahy a ten čas, který jsme neměli, ty dvě hodinky na to, aby jsme si zašli na kafe, jsme spolu si nahradili tím, že jsme si opravdu udělali třeba ten víkendový pobyt v Praze a vyrazili jsme tam někam za památkama, za kulturou a na procházky po Praze, protože ta je opravdu nádherná. Takže samozřejmě jde to nějakým způsobem skloubit. Ale toho času je opravdu míň a je to dáno zejména tím, že jsem víc v té Praze. Je politika horší zaměstnání než běžná práce? Nemyslím tak ani ten plat politiku, který si opakovaně v parlamentu zvyšujete. Buď o 9 nebo o 20%, takže dostanete 100 000 plat základní, tak o 9% to znamená 9 000. Každý by mohl závidět. Ale myslím co do pružnosti, pohyblivosti času, přece jenom běžné zaměstnání, pokud to není nějaký specifický obor, se odvíjí v pevném časovém v rámci jaksi od do. S politikou to asi tak není, že? Je pravda, že když jsem byla, opět se teda vracím do poslanecké sněmovny, protože kolegu Koníčka zvolili do NKU a já jako první náhradník nastupuju v prosinci opět do poslanecké sněmovny. Tak tam je ta práce trošku jiná vůči vzhledem k tomu, na co jsou zvyklí asi občané z těch svých běžných zaměstnání. Jako jsem byla zvyklá i třeba já, chodil jste na 8 hodin denně někam do práce každý den. Tady je to víc podobné těm, kteří jsou zaměstnaní jako OSVČ, že si plánují ten čas sami. Sněmovna jedná v nějakém harmonogramu, když jedná sněmovna, tak je to jasné, to jste vázaný v Praze, jste tam vázaný na ty hodiny od rána do večera, ale ty dny, které máte k práci v regionu, ty si organizujete sám. Takže v tomhle je to samozřejmě volnější, pokud si potřebujete zařídit něco osobního, je to na vás, jak si to zorganizujete. Pokud si ten den chcete skončit ve 4 hodiny s tím, že si večer chcete dát to kafe s tou kamarádkou, na který jindy nemáte čas, tak je to samozřejmě na vás. Ale musím říct, že když jsem tam ty 4 roky byla, tak člověk byl rád, že do toho dne nadoupal ty svoje pracovní povinnosti. Protože tahle práce je o tom, jaký ten poslanec vlastně chce dělat. Jestli se tomu chce věnovat naplno,
tak by občas uvítal i možná pár hodin denně navíc, ale samozřejmě pokud si tam chcete naplánovat nějakou volnější hodinku nebo prodloužený víkend, tak máte obrovskou výhodu oproti těm občanům, kteří jsou prostě vázáni tou pracovní dobou a musí v ten pátek do té práce prostě vstát a nebo si vzít tu dovolenou. Mě teď napadlo, že když najednou začne partner chodit pozdě domů v rámci té běžné práce, v běžném zaměstnání, tak jeho manžel nebo manželka dříve či později pojme podezření z nevěry. Ale u politiky vzhledem k časové variabilitě je to prakticky nemožné pojmout nějaké podezření, že? No, tam by mohl partner samozřejmě pojmout podezření asi prvním dnem nástupu do funkce. Navíc tím, že můj partner je pracovně vázaný na Moravě a já jsem tedy byla v Praze, nebo pobývám i teď v Praze, tak je to opravdu o velké důvěře. Ale když jsem jezdívala v pátek ze sněmovny nebo z Prahy unavená domů a čekali vás ještě nějaké, i když třeba společenské povinnosti o víkendu, které se k této funkci prostě taky vážou, a byla jsem ráda, že se dostanu domů a do té postele, tak mi většinou říkal, že ani nežárlí, že vidí, že na to nemám ani čas, ani sílu. Takže je to samozřejmě v tomhle povolání, jako v řadě dalších, o vzájemné důvěře těch partnerů. Takže jak jsem mu říkala, když jsem tam nastupovala a byla jsem tam asi první měsíc, dva, jestli chceš žárlit, tak začni, protože já jsem týden v Praze a ty prostě nevíš, co já tady dělám. Jo? Zrovna tak, jako já netuším, co on vyvádí na Moravě, takže ta vzájemná důvěra je tam prostě základ. Bez té to nejde a ten vztah by rozhodně asi nevydržel nebo nemohl by fungovat, že to všichni známe. Tak tímto vřele zdravíme vašeho partnera na Moravu. Jaký bývá váš denní režim? Teď, kdy sice nesedíte v poslanecké lavici ve sněmovně, ale za to jste členkou předsednictva KSČM. Máte teď více času nebo vám chybí takový ten hektický běžný poslanecký cvrkot, který jste zažívala donedávna? Tak ten určitě nechybí. Já krom toho, že jsem členkou vedení strany, tak jsem předsedkyní okresního výboru v Kroměříži. Tím, že jsem potřebovala nějak skloubit tyto politické činnosti a ještě teda své podnikání, které mě teda i musí živit, tak je to časově náročné, ale je to prostě flexibilní. To vás začne bavit. Kdo tohle někdy dělal, tak ho to musí začít bavit, protože opravdu sedíte v neděli večer s tím diářem a teď si říkáte pondělí Morava, úterý Praha, středa Morava, čtvrtek Morava, ale to nejsem na okresním výboře, to jsem třeba ve strážnici pracovně, jo, a tímhle způsobem si prostě ten diář musíte poskládat. A najednou v pondělí ráno vstáváte s tím, že se vám hrozně nechce a znáte to ty pondělky jako do práce po tom víkendu a dvakrát zavřete oči a najednou máte čtvrtek a říkáte si, ježiši, už bude zase víkend, jo. Takže ta práce je hrozně zajímavá. Myslím si, že to by mi potvrdili kolegové, že tím, že nemáte jeden den stejný jako druhý, tak je to takové prostě krásně flexibilní, je to super, protože potkáváte spoustu zajímavých lidí, dostanete se na spoustu zajímavých míst a je to o tom, že nesedíte jenom v té kanceláři. Pro mě je hrozně důležitý ten kontakt s těmi lidmi. Takže jo, ta práce je opravdu zajímavá, jde to skloubit, jde fungovat během toho týdne na třech, čtyřech různých místech a prostě jedete. Vy jste vstoupila do KSČM, do strany KSČM ve vašich 18 letech, ale pokud byste to mělo odhadnout, kolik mladých lidí vstupuje do KSČM vlastním rozhodnutím? Protože jedna věc je jakési rodinné přebírání štafety, což byl váš případ, ale druhá věc je přirozeně, jak si najít cestu a samostatně se začít angažovat třeba v KSČM. Kolik mladých lidí dnes do KSČM vstupuje, když tedy navážeme nepřímo na tu debatu, kterou jsme rozvinuli ještě před písničkou? Málo. Velice málo, ale nemyslím
si, že je to problém jenom naší strany, ale že je to problém obecný, že mladí lidé se moc nezajímají o politiku a když už se zajímají, tak ne do té míry, aby se rozhodli k tomu vstupu do té strany, do jakékoliv strany. Takže si myslím, že to není o tom, že prostě mladí lidé nevstupují do Komunistické strany Čech a Morava, oni prostě nevstupují nikam. Zas na druhou stranu nám se v naší základní organizaci v Morkovicích podařilo během asi 2 měsíců přijmout 4 mladé lidi, kteří vstoupili, nejsou to žádní příbuzní členů ani příbuzní navzájem, prostě se rozhodli nějakým způsobem, dospěli k tomu a sami si vyžádali prostě přihlášku do strany. Jo, takže je to nahodilé, nejde to asi nějakým způsobem řídit a říct si, tak tento měsíc přijmu aspoň 2 členy a pokud možno mladé, takhle to nefunguje. My jsme samozřejmě rádi, pokud se někdo, kdokoliv rozhodne tímto gestem tu stranu podpořit, protože já vždycky říkám, že to je takové to nejvyšší politické gesto, když už se někdo rozhodne do strany vstoupit, že tím opravdu ukáže to, že s tou stranou souhlasí a že za tou stranou jde a že s tou stranou bude prostě bojovat. Ale na druhou stranu pro nás v dnešní době jsou možná i mnohem důležitější ti sympatizující spoluobčané. Že už nám nejde ani tak o to, protože ta situace v České republice je jaká je, ty lidi opravdu o politiku ztrácí zájem, takže pro mě není nakonec úplně důležité, jestli se ten daný člověk rozhodne k tomu vstupu, ale je pro mě důležité to, že třeba za mnou přijde na okresní výbor, dá si tam se mnou to kafe a zeptá se mě, hele, ti vaši poslanci hlasovali o tom tak a tak, a já se chci zeptat proč, a nebo mi prostě řekne, že četl nějaký článek nějakého z našich zastupitelů nebo kohokoliv, ale přijde si ho prostě nějakým způsobem za mnou třeba rozebrat. Těch lidí nebývá moc, ale o to větší radost máte, když přijdou. To je možná nepřímý návod pro vaši kamarádku, která by si s vámi chtěla dát to kafe, že bude mít větší šanci uspět, když se s vámi bude bavit o politice a přijde k vám na zastupitelstvo. Neděláte si teda čárky v rámci vedení, já jsem dostal tolik lidí do KSČM a dostanete třeba nějaké prémie nebo něco takového, zásluhy, to ne. Neděláte si čárky, kdokoliv dostal lidí do KSČM. Ne, a myslím si, že jestli bychom k tomuhle klesli, tak by to bylo jasně, špatně, protože bychom tam nakonec možná chtěli přijímat úplně někde náborovku na ulici, ano. Když neříkám, možná je to taky České cesta. Republiky to taky dělá. takže ne, takhle tímhle způsobem to určitě nehodnotíme. Určitě se bavíme o tom, jakým způsobem třeba získat členy a co by bylo dobré. Občas někdo nadhodí myšlenky ve stylu, tak si dejme nějaký závazek, že do konce roku přijmeme tolik a tolik členů. Ale říkám, pro mě jsou tyhle návrhy, nechci říkat scestné, ale v podstatě nedůležité. Pro mě osobně jsou nedůležité, protože si nemyslím, že je to o tom, kolik členů máme, spíš o tom, kolik lidí se na nás obrátí, kolik lidí nám věří a kolik lidí sdílí ty naše myšlenky. Čím může dnešní KSČM upoutat nejenom mladé lidi, ale kohokoliv, čím může být pro ně atraktivní, lákavou, přitažlivou, aby do ní vstoupili, nebo alespoň KSČM při nejmenším podpořili? To byla trošku těžká otázka, že? Teď jste mě zaskočila, Zkuste se prodat. Je to opravdu těžká otázka, protože já si myslím, že naše strana má co nabídnout mladým i starým napříč věkem, napříč obory, napříč vzděláním. Jenom ti lidé si to vždycky uvědomí, až je pozdě. Až jim teče do bod, tak si najednou uvědomí, že tohle jsme chtěli, tohle jsme potřebovali, ježiš, a oni to prosazovali, ti komunisti, a je škoda, že to neprošlo. Takže doufám, že se nám podaří nějakým způsobem opravdu vymyslet ten způsob, jak to těm lidem říct, jak je přesvědčit o tom, že ta naše politika je právě pro ně. A myslím pro všechny. My vždycky říkáme, nebo říká se, že jsme pro těch dolních 10 milionů, což je pravda, ale na druhou stranu my bychom měli být stranou asi pro všechny s tím, že pro všechny máme přece ten pravý základ, který každý člověk potřebuje. Bezplatné školství, bezplatné zdravotnictví,
pokud možno levné byty. Ukažte mi člověka v České republice, který tohle nepotřebuje. Ano, to jsou základní pilíře vašeho programu, které byste měli prosazovat, potom se k ním samozřejmě dostaneme, ale co se týče například zahraniční politiky, v posledních měsících jsme tu měli výhružné protiruské výroky americké velvyslankyně při NATO v Bruselu, máme tu zpevňování dálnic a mostů, aby se po vybraných vytipovaných trasách v České republice mohly pohybovat vojenské konvoje NATO, noční přesuny amerických tankových praporů na Ukrajinu. Všechno tohle se schází u Severoatlantické aliance, která evidentně koná kroky k přípravě nového vojenského zbrojení, nebo v té horší variantě bychom mohli říci i k novému válečnému konfliktu. My jsme se tu bavili o tom, čím může být KSČM atraktivní, lákavá, přitažlivá pro mladou generaci. Proč KSČM proti těmto krokům NATO výrazně neupozorňuje, neprotestuje, neděláte, řekněme, tiskovky, nepíšete články, nezaplavujete sociální sítě upozorňováním na tohle nové kolo horečného zbrojení, nevznášíte interpelace v parlamentu například, prostě nebijete na poplach před touto americkou organizací a jejími kroky, nebo aspoň já to nepozoruju, teda nevím jak vy, ale já to nepozoruju. Máte pravdu, že tohle je zrovna jedna z věcí, ve které bychom měli, a já použiju to slovo, být radikálnější. Se line naším rozhovorem jako červená nic, ten radikalismus. Doufejme, že to někteří špatně nepochopí. Tohle je opravdu naše stěžejní téma, my jsme ho nikdy neopustili, jenom je prostě momentálně mediálně upozaděné. My nesouhlasíme s naší účastí nebo s účastí našich vojáků na misích bez souhlasu Rady bezpečnosti. My nesouhlasíme s přejezdy amerických konvojů. To jsou všechno naše stěžejní témata, ale je pravda, že možná jen dáváme momentálně tak hlasitě najevo, jak bychom měli. Protože a já se v diskuzi s některými občany o tom přesvědčuju, že je to opravdu téma, které ty lidi zajímá. Jo? Je to opravdu problém i pro ty nepoliticky políbené nebo nepolíbené spoluobčany. Je problematika NATO a s tím spojené mise a přejezdy a Rusko, Ukrajina, Amerika, to bychom tady seděli asi do večera. Opravdu obrovským tématem a my jsme ho nedokázali momentálně mediálně dost dobře prezentovat. Takže určitě je to pro nás téma, jak postupovat teďka do budoucna s tím. Určitě by to stálo za pár tiskovek, za pár interview a za nějaké interpelace. My se v těchto tématikách samozřejmě bude vám snažit být co nejvíce nápomocni jako svobodný vysílač, ale když se to bavíme právě o získávání mladých lidí, anebo třeba i sympatizantů, kteří vás potom budou volit na základě jasných témat, jak a čím je tedy chcete získávat, jaké jasné jednoznačné body nebo témata KSČM verbalizuje nebo akcentuje, neustále drilluje pořád dokola tak, aby bylo jasné, čeho vlastně chcete dosáhnout, abyste byli čitelní, jaksi průhlední a šli jste si programově za nějakými pár body, skutečně jako ti brani doslova. A právě tuto urputnost a neústupnost by vaši voliči ocenili nejvíce. Prostě trochu toho, řekněme, politického marketingu, bez kterého se žádná velká strana už neobejde. Tak co to je u KSČM? Co jsou ty základní témata vaše? Já teďka začnu trošku oklikou. Já už dlouho říkám, že my jsme bohužel sklouzli, a používám takové nepěkné slovo, do rozplyzlosti. Protože máme toho hodně, co chceme nabídnout, ale nedokážeme to říct jednoduchým, stručným, srozumitelným jazykem pro ty občany. Náš volební program je velice obsáhlý, ale který z těch běžných nestraníků, spoluobčanů si ho na těch internetových stránkách najde a přečte. Opravdu velký minimum, a pokud už někdo, tak spíš s tím, aby si do nás nějakým způsobem rýpl, co tam pěknýho našel. Takže jak určitě víte, příští rok naši stranu čeká programová konference, která se má naším programem zabývat. A ještě předtím nás čekají volby do Evropského parlamentu a já doufám, že ty pro nás budou takovým tím odrazovým můstkem, jak začít znovu stručně jednoduše. My nepotřebujeme dvouodstavcové vysvětlení k tomu, proč chceme bezplatné školství. My potřebujeme to jednoduché heslo, chceme školy zdarma. Teď to střílím já, nejsem žádný marketingový expert, ale to je něco, co si ty lidi v
v tom mozku sami zvládnou přeložit, co si zvládnou sami nějakým způsobem vyargumentovat a nemusí vlastně už vědět od nás tu máčku okolo. Jo? Prostě je zajímá, ano, škola bude zadarmo. Takže já doufám, že se nám podaří už teďka do těch evropských voleb vytyčit a samozřejmě ty evropské volby budou zaměřeny jiným směrem než úplně ten náš obecný program. Ale i tak doufám, že se nám podaří vytyčit opravdu 4-5 zásadních témat, který prodáme jednou, dvěma větama. Členka místopředsednictva strany KSČM Marie Pěnčíková je naším dnešním hostem u nás na Svobodném vysílači a my po písničce budeme pokračovat dále. Zdraví vás Svítek, přeju příjemný večer. Marie Pěnčíková, členka místopředsedkyně strany KSČM je naším dnešním hostem u nás na Svobodném vysílači, od mikrofonu na zdraví Vítek a my pokračujeme dále po písničce, která právě dozněla. Když bychom se měli tak trochu zamyslet nad společenskou rozjitřenou atmosférou, mnozí lidé měli totiž obrovský problém s tím, že KSČM se bude znovu poprvé po revoluci, po vyjádření tolerance vládě 11. července 2018 znovu přímo podílet na chodu státu. My tu zaznamenáváme hysterické výpady těchto takzvaných demokratů, kteří rozzuřeně cení zuby, pokud se budu vyjadřovat opravdu eufemisticky, metaforicky, stekle obnažují tesáky a nepříčetně koulí očima. Viděli jsme to 17. listopadu, kdy aktivisté hodili věnce a květiny Andreje Babiše a Tomia Okamury do koše, Otakar van de Munt z hnutí Kaputin a tak podobně. Samozřejmě můžeme argumentovat článkem 21, odstavcem 4 listiny základních práv a svobod, ale proč si myslíte, že je v médiích uměle pěstovaná tak bezbřehá nevraživost až nenávist k vaší straně vlastně těmi nebo těch, kteří paradoxně ten odpor proti nenávisti mají ve svém programu? Takový paradox doby trošku, jo? Spíš narážím na to. Ano, to je takový paradox doby. Ta nevraživost tady panuje těch 30 let od listopadu 89 a jde jenom v takových těch mírnějších a silnějších vlnách. Ona se prolíná celou touhle historií. Každopádně letošní rok, opravdu osmičkový, byl, řekněme, takovým zlomovým. A těch protestů přibylo. Samozřejmě s tím souvisela i naše podpora vládě Babiše a sociálních demokratů, protože pro pravicovou část politického spektra to bylo takové to úderné, bíme na poplách, komunisti se vrací k moci. Jo. Pro nás to byl obrovský krok, jestli podpořit nebo nepodpořit. Vedly se o tom diskuze opravdu od základních organizací přes okresní, krajské až po tu nejvyšší poustřední výbor, který nakonec rozhodl tak, jak rozhodl. Ale ta diskuze v rámci strany opravdu probíhala i já sama, co by předsedkyně okresního výboru, jsem se setkala s názory od těch naprosto souhlasných, jakože máme teďka opravdu tu jedinečnou šanci konečně něco ovlivnit a konečně něco reálně prosadit v podstatě za výměnou za tu podporu. Až po ty silně negativní, řekněme, že to bude náš hřebíček do rakve, že se spojujeme s kapitalistou, že to je prostě pro naši stranu úplně to nejzaší, kam jako můžeme klesnout. A ty diskuze byly někdy příjemné, někdy nepříjemné, argumenty měly obě ty strany a ku podivu obě ty strany měly v něčem pravdu. To si musíme připustit, ten výsledek, jestli hodnotit pozitivně nebo negativně, se ukáže až časem. Jo? No, hodnotit vládu po pár měsících fungování není úplně košer, myslím si ani k jednomu z těch účastníků, ale realita je prostě taková, ano, umožnili jsme vznik vlády, rozhodlo to ústřední výbor a my jsme tím zasáhli docela výrazně do toho politického dění současné doby. A to, že se to politickým stranám z pravicového spektra nelíbí, no nelíbí, jasně. Budeť by se jim to líbilo, když konečně někdo ukazuje na to, co všechno oni dělali špatně a někdo se to tady snaží napravit. Když to se bavíme o podpoře hnutí ANO a KSČM, tak se vás zeptám, co říkáte třeba na Milana Chovance z ČSSD, který se z jednání vlády o vyjádření důvěry omluvil s tím, že měl také problémy, že kabinet podpoříte vy jako komunisté. Co tím podle vás Milan Chovanec sledoval? Myslíte, že je, jak se vyjádřil Miloš Zeman, zatrpklý tím, že se mu nepodařilo na tajných volbách ČSSD uspět? Víte, strana, kterou podporujete, tak jejich členové se k vám takto zachovávají.
Menšině samozřejmě. Tak ano. Chování Milana Chovance je... Asi nás mnohé nepřekvapilo. Pravdu nepřekvapilo. Na druhou stranu, tak jak probíhaly ty diskuze v rámci naší strany, tak předpokládám, nejsem členka sociální demokracie, ale předpokládám, že probíhaly i tam. A tak, jak jsem řekla, že u nás měli někteří opravdu zásadní problém s tím tento koncept, tuto vládu podpořit, tak vím, že i v řadách sociální demokracie to takto bylo. To, že se k tomu pan Chovanec postavil tak, jak se postavil, je jeho osobní věc, nějaký jeho osobní vyjádření a nějaký impuls vůči veřejnosti, jestli si myslí, že on osobně si na tom získá ty pozitivní body v řadách členů sociální demokracie, to je jeho věc. Já to nechci nějak kritizovat a rozhodně to ale nebudu ani chválit. Považuji to za čistě jeho osobní rozhodnutí, který podle mě dělal opravdu z těch důvodů, jaký jsem řekla. Když se ještě vrátíme k té hysterické nevraživosti, která panuje u části politického a mediálního života, tak pokud se vrátíme lehce do historie, nebudeme rozbírat reminiscence z roku 68, ne, že bych nechtěl, ale nezbývá nám na to příliš času, třeba se to necháme na někde příště. Ale sametová revoluce je obecně vnímaná jako spontánní mírumilovný proces. Předání moci do rukou nespokojených občanů odcházejícími starci, kteří už nezvládli držet krok s vývojem doby. V tyto dny si připomínáme 29. leté výročí tohoto plyšáku. Jak vnímáte období sametové revoluce vy osobně? Proč se na to ptám? Na to bude navazovat moje další otázka, ale nejprve zkusme odpovědět na tohle. Jak vy to vnímáte, celou tu vyhrocenou atmosféru kolem 17. listopadu? Je vůbec co slavit? To já si pamatuju 17. listopad jako poměrně, řekněme, malý dítě, bylo mi nějakých 10 let. Moje sestra tenkrát pracovala tady v Brně a já jediné, co si pamatuju, je, jak oni mamka měla hrozný strach, ať se jí nic nestane. Takže pro mě sametová revoluce nebyla tenkrát braná jako sametová. Já jako to dítě jsem to vnímala jako něco jako nebezpečného. Prostě. Ale ano, vyrůstala jsem v té komunistické rodině, takže mý rodiči to samozřejmě vnímali možná jinak, než ti, co na těch náměstích stali. Ne, asi, ale určitě jinak, než ti, co na těch náměstích stáli. Ale pro mě v ten moment to opravdu bylo spíš o tom, že začíná třetí světová válka, když to odlehčím. Teďka po těch letech, když to člověk hodnotí zpětně, já jsem poměrně velký demokrat, takže si myslím, že nebudu nikomu upírat jeho právo na to vyjít do ulic a demonstrovat. Konec konců naše strana to využívala v minulosti poměrně často, myslím v té novodobé, takže ano, samozřejmě měli právo, došlo k čemu došlo, ale... A zase, vycházím ze zkušeností a osobních rozhovorů i s těmi, kteří tam tenkrát před těmi téměř 30 lety cinkali. Oni nechtěli to, co tady nastalo. Oni si to tenkrát takhle nepředstavovali. Oni samozřejmě chtěli změnu, kvůli tomu vyšli do těch ulic, ale nikdo z těch řadových občanů neviděl ten politický podtext, který se k ním ani dostat nemohl do těch vesnic a do těch měst na ta náměstí. Takže oni tam šli s dobrou vizí, že budou měnit budoucnost k lepšímu a teď po 30 letech někteří vystřízlivěli a zjistili, že ji změnili, ale k horšímu. Ty vzpomínkové akce, které proběhly, pro mě by ty piety měly mít souvislost se 17. listopadem, ale ne roku 89. Ale 39, protože ten byl opravdu důležitý pro naše dějiny. Ten rok 89 byl samozřejmě zlomový pro ty, kteří to takhle vnímají a cítí, ano, ať jdou a položí ty kytky, ať uctí si tu svou osobní pietu, ať jdou klidně na ta náměstí a spojí to s nějakou demonstrací, ale pro mě to, co se událo letos během těch v uvozovkách oslav, to byla ubohost. Takže myslím si, že nemělo to nic společného s připomínkama 17. listopadu, ať už toho v 39. nebo 89. Byla to prostě jenom další protestní akce.
Když si připomínáme rok 1939, studenta Jana Opletala a další studenti, kteří byli zavražděni právě nacistickou třetí říší v tomto roce, tak je to do určité míry a právě to vykresluje ty prvky propagandy dnešního režimu, kdy si vyhroceně a vypjatě až přepjatě připomínáme všechno kolem Sovětského svazu, popřípadě Ruské federace, ale už minimum se zaměřuje právě na zvěrstva páchané třetí říší, to znamená nacisty, to znamená Němci, protože určitá inklinace větší části politického spektra k tvrdému prosazování politiky Angely Merkelové je více než zřejmá. Ty vazby tady jsou, my jsme o tom dělali analýzu, takže přesně takovýmto způsobem se pracuje, kdy v podstatě se upozaďuje jaksi režim nacistické třetí říše, zvěrstva, která byla páchána. To je přesně symbol té propagandy, kdy na jednu stranu tady navyšuje něco, co nezasluhuje zas tak až velkou část, nebo minimálně stejnou část, stejně tak jako nacistická třetí říše, to znamená Německo. S tím plně souhlasím, tady v posledních letech došlo k tomu, že opravdu separujeme dějiny a vytyčujeme si jenom určitá data, která se nám hodí. A bohužel ta mediální síla je pořád na straně těch pravicových stran, který víme, koho prosazují. Takže ano, vzpomínejme různá data a naše historie je opravdu bohatá, ale vzpomínejme ty, na která máme vzpomínat. Proč vyseparovat jenom některá? Buď všechna, nebo žádná? Bylo podle vás hnací silou období změny hlavně lidové hnutí? Jaké procesy a síly stály v zákulisí tohoto převratu v roce 1989? Protože když vytváříme různé spojitosti, vazby, tak zjišťujeme, že mnoho dřívějších takzvaných aparátčíků bylo kooptováno do klíčových řídících pozic po revoluci, po sametové revoluci. Například tehdejší premiér Marian Čalfa. Mnoho z těch, kteří byli proškolení studiem v prognostickém ústavu, tak se rovněž pohybovali ve vysoké politice. Třeba Václav Klaus starší, symbol pravicové politiky, Josef Želenec, Ivan Kočárník, Vladimír Dlouhý, anebo ředitelé dřívějších podniků ZPO, takzvaných PZTek, se stalo miliardáři, sloupy společenské morálky, oporou demokracie, velkými kapitalisty, smetánkou třídní aristokracie, protože oni se samozřejmě prosazují i ve veřejném životě, i ve společenském životě a tak podobně. Tohle všechno nikomu nevadí, ale tihle prominenti hystericky vřeští při jakékoliv zmínce o KSČM. Myslíte, že je tento dualismus nebo dvojakost pro český charakter nebo český národ příznačný nebo příznačná? Doufám, že ne. Protože to je ta schizofrenie právě toho současného stavu, ve kterém se nacházíme v rámci toho 17. listopadu. Je, to všechno, co jste vyjmenoval, je realita, co si budeme povídat. Je to to, co jsem zmiňovala před chvilkou, že potom ti řadoví občané, kteří opravdu v tom roce 89 vyšli do těch ulic, neměli ty informace a v podstatě oni to dělali s dobrou vírou a netušili to politické pozadí, které, kam to dospělo. Pozůstatek toho listopadu 89 přece neměl být pro ty lidi takový, jaký je. Ty lidi očekávali lepší dobu. Jenom pár vyvolených zůstalo ve vedení, stalo se miliardáři a už to přece evokuje to, že to tam bylo špatně nastavené od celého prvopočátku těch demonstrací, těch změn, té realizace těch změn v tom 89. Pro mě to byl novodobý podvod na občany České republiky, kteří s dobrou vírou šli za něčím, za lepším zítřkem. Já jim to nevyčítám. Já jsem v té době, jak jsem řekla, měla nějakých 10 let a nechci a nebudu tu dobu nějakým způsobem hodnotit. Protože pro mě to bylo krásné dětství. Chápu, že někdo, kdo byl v pracovním procesu, byl starší nebo i v důchodovém věku, tu dobu vnímal úplně jinak, takže já se do těchto diskuzí opravdu nechci úplně pouštět. Nejsem asi ta pravá, která by to měla nějakým způsobem hodnotit, tohle já nechám historikům. Já jenom vím, že spousta těch lidí je zklamaná tím, co přišlo. Byl na ně spáchán podvod a zatím si stojím. Násilné potlačení demonstrace na Národní třídě, založení občanského fóra, fáma o smrti studenta Martina Šmída, plánovaný a následně zrušený zásah armády tehdejšího Československa. Jaké skryté události a momenty byly podle vás pro sametový převrat nejzásadnější? Co ovlivnilo další vývoj a směrování, který vyústil do aktuálního marazmu? Protože vy jste měla určitě nějaké ideály v 18 letech, kdy jste vstupovala do KSČM. Něco se tady událo od roku 89 do roku 98, to byla ta iniciativa
alternativa, děkujeme, odejděte, že? Tak pokud si dobře vzpomínáme, opoziční smlouva, Václav Klaus, Miloš Zeman a tak podobně. Miloši Zemanovi se to v roce 2013 při první přímé volbě prezidenta vyčítalo, Václavu Klausovi nikoli předtím. To je taky taková selektivní záležitost. Ale co vám tehdy běželo hlavou v podstatě? Proč jste kandidovala do zrovna do KSČM? Nebo kandidovala, pardon, to není správný výraz, proč jste vstupovala do KSČM? Za prvé jsem měla uzavřenou takovou tu kapitolu, že vstupuji do nové strany. Já jsem nechtěla hodnotit nějaké hříchy minulosti, protože pro mě se strana omluvila a na rozdíl od ostatních mých tehdy spoluvrstevníků jsem si ani nedokázala moc dobře představit, co po nich vlastně ještě chceme, jakým jiným způsobem by se měli omlouvat. Jo, jestli se mají klanět na náměstích každý den a říkat omlouváme se. Já si myslím, že ten krok učinili, udělali, tím splnili takový ten můj vnitřní jako kdyby požadavek, že se distancují od věcí, které se děly. Takže tohle jsem si já v sobě nějakým způsobem vnitřně v těch 18 letech uzavřela a uvažovala jsem do vstupu do strany, která pro mě z tohohle hlediska byla jako kdyby nová a čistá, jestli to můžu říct takhle. V tom polistopadovém vývoji už i já v těch 18 letech jsem najednou viděla, že máme spolužáky, kteří si nemůžou dovolit jet třeba na lyžařský výcvik, protože jejich rodiče na to nemají. Viděla jsem lidi, kteří byli dlouhodobě nezaměstnaní, ač byli velice schopní, nemohli sehnat práci. A tohle všechno byly věci, které mi hrozně vadily a o kterých jsem věděla, že by se to předtím rokem 89 vlastně nestalo. Že předtím, ať to bylo, jak bylo, říkám, nechci to hodnotit, můžeme se bavit o tom, jestli byla umělá zaměstnanost. Ano, byla. Ale ty lidi museli každý den vstát do práce, strávit tam těch 8 hodin a za tu práci, která možná neodpovídala výkonu v současné době, dostali mzdu, za kterou si mohli dovolit spokojeně žít. Dobře, nemohli si dovolit jezdit třeba do zahraničí 4x do roka, ale to si nemůžou dovolit ani někteří dnes, ale měli na ty obědy pro děti, měli na ty jejich lyžařské kurzy, měli na to, když se jim dítě zranilo, že se nemuseli bát, jestli budou mít nějaké, jako, nebo zranilo, ne, ale pokud mělo nějakou vážnější nemoc, jestli bude na léčbu, nebude na léčbu, měli jistotu střechy nad hlavou a tohle všechno mě prostě v těch 18 letech najednou vadilo, že ta jistota zmizela. Ty lidi žili ze dne na den ve strachu, co bude zítra, jestli náhodou nevyletí z práce, jestli náhodou neonemocnění a nedej bože, aby třeba děti nepotřebovali nový boty na zimu. To byla pro mě absolutně nepřijatelná situace a to bylo to, co mě prostě do řad KSČM vedlo. To, že u nich jsem viděla, že to chtějí řešit. Je mi jasné, že to nevyřeší ze dne na den a po 30 letech v opozici de facto se ukázalo, že to je běh na dlouhou trať. Ale přece jde o tu myšlenku a o ten přístup a z toho já asi nikdy neuhnu. Když se tu bavíme o platech a blížíme se ke konci našeho rozhovoru, když se tu bavíme o platech, tak já bych měl samozřejmě na vás hodně otázek, ale nebudeme to prodlužovat, necháme se třeba někde na příště, až budete mít diář dostatečně prázdný, až na to si dáme další kafe a uděláme další rozhovor. Když se podíváme na trvalý růst minimální mzdy například, protože v tržním hospodářství můžeme pouze minimální mzdou rozhodovat o tom, jaké budou mzdy i v privátním sektoru, protože to nejde jak si nařídit. Aktuálně je to 12 200, hovoří se o růstu o 1200 korun, zaměstnavatele jsou ochotní akceptovat pouze 800 korun. Aktuálně se tady usnesli na 1150 korunách, 1150 korunách, takže když to sečtu 12 200, takže 13 350 korun od příštího roku minimální, pokud to správně počítám. Jak chce KSČM postupovat, nebo jak by chtěla KSČM postupovat, aby se jaksi ustabilizoval ten mechanismus nebo institut minimální mzdy, abychom nebyli svědky neustálých dohadů politiků každým rokem, kdy se má zvednout minimálka o kolik a vždy svádět tuhé boje a předá něco, jedna strana chce dát nesmyslně hodně, aby se zalíbila voličům, jiná si zase alibisticky začne hrát na zodpovědného hospodáře a nejraději by nedala nikomu nic. Tak jak nalézt tu zlatou střední cestu třeba?
zlatá střední cesta pro ty občany, kteří tu minimální mzdu reálně potom berou, asi úplně neexistuje. Chceš vy politici, abyste se vy politici nedohadovali pořád, o kolik to má být víc a o kolik ne? Rozumím. Jo. Samozřejmě bychom byli úplně nejradši, kdyby se nastavila nějaká automatizace toho přepočtu minimální mzdy a úplně ideální by byla asi, kdyby se odvíjela od průměrné mzdy v ekonomice. Protože pokud je ekonomika úspěšná a roste a rostou mzdy v podnikatelském sektoru, tak nevidím důvod, proč by neměla být vyšší i minimální mzda. Ale všichni víme, že toto je zrovna téma, které je velké politikum a je to na politické vůli a velké politické diskuzi v rámci sněmovny, takže uvidíme, jakým směrem se to bude vyvíjet, ale myslím si, že pro občany České republiky by toto byla nejuschudnější cesta. A není právě tohle jedno z těch témat, které by měly tvrdě hájit komunisté a nikoli Andrej Babiš, nabízející jeho zákazníkům Agrofertu, respektive Anofertu, vaše produkty, vaše výrobky, vaše témata, levicová témata, jako je třeba institut minimální mzdy? To rozhodně, to je vyloženě naše levicové téma, které by mělo být naším stěžejním, to, že Andrej Babiš vycítil, že přesně tohle je otázka, která zajímá těch dolních 10 milionů lidí a na který dokáže nalákat ty svoje volební hlasy, které potřebuje při volbách, je pro nás samozřejmě špatně. My se musíme víc snažit ukázat, že to je to, co my jsme mu podsunuli, to, co my jsme mu vnoukli do té hlavy, ale prostě říct těm lidem, že tohle mají díky nám a že ten Andrej Babiš do toho byl naší stranou třeba i svým způsobem dotlačen. Ale na druhou stranu teďka sebekriticky trošku řekněme, že každý úspěch, každé zvýšení minimální mzdy, ať si to prodá pan Babiš jako svůj úspěch, by nám mělo hřát na srdci, protože my to děláme pro lidi. My to děláme proto, aby se těm našim občanům vedlo líp, takže bohužel, i pokud je to s tím, že si to prodá Babiš jako svůj výsledek, svoje vítězství, tak buďme rádi i za to. Ale samozřejmě pro nás obrovské poučení. Ano. Musíme to těm lidem říkat, opakovat a zdůrazňovat. Ano, konstruktivní politika se dělá tak, že i nějaký návrh soupeře, byť ho podporujete nebo tolerujete, tak musíte samozřejmě kvitovat s nadšením, pokud se to slučuje s vaším programem. To je konstruktivní politika, nikoli říkat, ano, je to špatně, jenom prostě proto, že to udělal někdo jiný a ne my. Takže tak, to je přesně tak. A jakým způsobem tady přesvědčovat ztracené voliče, že budete tvrdě hájit tyto priority, jako je třeba minimální mzda, jako je třeba zahraniční politika ruk na to, aby se k vám tito voliči, ztracení voliči, neměli obavu vrátit. Protože Andrej Babiš bez pochyby odčerpal mnoho voličů s KSČM. Vy jste měli 15, 18, někdy dokonce snad i 20. Před nějakými 10 lety, možná v roce 2006, zpráva Kubiceho zpráva, tak dále, když byly volby. Myslím, že 20% jste dokonce měli. Teď se nechci mýlit, nemám tady ta data přesně nebo ty tabulky. Nicméně měli jste o mnoho více. Takže jakým způsobem přesvědčit voliči, aby se k vám postupně vraceli? To je to, co nás teďka čeká na vnitrostranické půdě, protože naše strana byla vždycky zvyklá, že jede před každými volbami na nějaké svojí úrovni, na té svojí vlně a v podstatě jsme se nenaučili dělat politický marketing. My jsme ho v minulosti nepotřebovali, bohužel teď zejména tím, že vstoupilo hnutí ANO na politickou scénu, se ta situace změnila, vyvíjí se, modernizuje se. A my musíme tyhle trendy nějakým způsobem akceptovat do naší a zapracovat do našeho stylu práce. Ale jak říkám, my jsme se to pořádně zatím nenaučili, takže pro nás je to teďka obrovská výzva a ten, myslím si, ten prvořadý úkol, kterým bychom se měli zaobírat, jakým způsobem, protože programová konference příští rok je pro nás jasná. To, že si vytyčíme x cílů, který budeme mít jako stěžejní a budeme je razit, to je jasné. Ale přijít na to, jakým způsobem, to je to, nad čím by teďka měla celá strana pracovat, na co by se měla zaměřit, protože to se musíme teďka učit. Tak.
Tak teď trošku odlehčíme. Jaké konáte přípravy, nejenom stranické přípravy na vaší programovou konferenci, ale jaké vy osobně konáte přípravy na Vánoce? Snažíte se, nebo respektive začínáte už péct cukroví, nebo je to ještě brzo? Pečete vůbec, mýváte na to čas? Já hrozně ráda jím cukroví. Takže se snažím i píct. Musím říct, že díky bohu, ač ateista, za mou maminku, která nás celou rodinu teda zásobuje cukrovím, že ta mi ty moje mezery jako doplní. Ale jinak jo, mě to baví a u toho relaxuju, takže peču poměrně ráda a mám, já teda bohužel nemáme děti s přítelem, ale mám 3 neteře, který se v tom těstě vždycky klohní se mnou, takže my tak jako vytváříme spolu, občas to vypadá hrozně, ale vždycky to sníme. Takže jo, předvánoční přípravy v tomhle duchu určitě proběhnou, ale máme polovinu listopadu, takže zatím na to mám ještě čas a to teprve bude probíhat. Kdy začínáte, tak na Mikuláše zhruba tak? Jo, já tak tím začátkem toho prosince začínám, ale my to stihneme vždycky do Vánoc ještě sníst, takže potom se peče ještě další vlna a tak jako pořád jdeme v nějakým tom kolečku potom v tom prosinci. Jaké pečete druhý cukroví vlastně? Kdybyste měla inspirovat třeba naši posluchače, co se peče v Kroměříži? Já miluju vanilkové rohlíčky, takže je zásadně nepeču a peče mi je maminka. Protože vždycky říkám, že ona dělá prostě ty nejlepší vanilkové rohlíčky, ale pečeme pracky, pečeme moka kolečka, různé sušenky. Já tím, že se většinou opravdu toto snažím zapojit ty své 3 neteře, tak něco nemoc náročného potom na to dozdobování a tak, takže spíš něco jen takového lepeného, takovou tu klasiku. Perníčky pečeme. Vosí hnízda nepečete? Vosí hnízda jsou nepečené, takže ale děláme taky vosí hnízda. Vyrábíte vosí hnízda. Vyrábíme vosí hnízda. Protože já je miluju, vosí hnízda. Znamenají pro vás Vánoce hektické období, návštěvy hypermarketů a dalších obchodů, nebo si tu předvánoční atmosféru spíš vychutnáváte, užíváte si to? Tak můj přítel by vám řekl, že já nejsem úplně typická ženská, co se těch nákupů týče, takže já ty supermarkety úplně nemusím a když chodím na nákup domů, tak většinou mám prostě ten lísteček, co potřebuju koupit. A nejsem moc ten typ, co by jako chodil mezi těma regálama doma a přemýšlel a tak jako. A kupujete pouze to, co je na tom místečku, anebo k tomu kupujete 1000 dalších? Já k tomu potom, ano, já vždycky, jak jdu pro tu konkrétní věc, tak u toho vidím těch 150 dalších, který jako v průběhu do toho vozíku ještě jako přihodím. Tak typický ale... trop nejste tak úplně. Já už potom nejdu třeba do těch obchodů, jak bývají ještě mimo, já jdu prostě třeba do toho Kauflandu nebo do toho prostě obchodu na ty potraviny a už se nestavím v tom textilu a v těch obuvích, jak to teďka bývá v těch nákupních centrech. To já teda vůbec neobcházím a musím říct, že s tím, jak ta pracovní doba je nastavena nějakým způsobem, tak úplně nejradši bych všechno objednala na internetu. Jo? No to takže... jsem se vlastně zeptal, jestli kupujete na internetu, spoříte jeden čas, anebo máte ráda e-shopy, anebo se radši tlačíte v obchodech a nervózně podupáváte ve frontách. Ne, právě, že nemám ráda tady tohle. Mě to kazí ten dojem těch Vánoc. Jo, taková ta, ne, ty nákupy a ty fronty. Já si potom ráda vyjdu na takové to, jak se dělají ty akce, třeba rozsvěcení vánočního stromečku a zpívání koled a uděláme si tam procházku a dám si tam ten svařák, to je pro mě taková ta ideální příprava na Vánoce. Ty nákupy k tomu úplně nepatří, takže já dárky, pokud možno si jako udělám třeba vizi, co bych tak jako chtěla, pak sednu na ten internet a co se dá, to objednám. A nebo jsem ochotna teda jeden den si vyhradit na to, jako dneska řeším Vánoce a snažím se to během jednoho dne nějakým způsobem jako objet a nakoupit. Ale není to má oblíbená činnost, opravdu nejsem z těch, co by chodili po obchodech a že by je to bavilo, já takové ty shopy. Mě to teďka docela udivuje v poslední době v těch nákupních centrech, nejenom v tom předvánočním období, když vidím, že si tam ty rodiny dělají třeba výlet i s těma dětma, že ty děti tam šoupnou do toho dětského koutku a ty rodiče si jdou tam třeba po nákupech a pak si tam sednou na oběd a stráví tak jako příjemný den. Tak to je takový celoroční, a to je taková celoroční činnost spíš. Ano, tak k tomuhle
jsem zatím nedospěla, obávám se, že už ani nedospěju, takže tímhle způsobem volný čas strávit nebudu. Vy jste zmiňovala zpívání koled. Velmi zákažné by bylo, abych po vás chtěla, abyste nám nějakou z těch zpívaných koled zaspívala. To asi nehrozí. Ale kde strávíte, poslední otázka, kde strávíte vánoční svátky? Nejenom Štědrý den třeba, ale i čas do Silvestra třeba. Máte už něco naplánovaného? Já mám Vánoce opravdu jako rodinné svátky, takže já trávím Vánoce s rodinou. Když přítel kdysi před lety přišel s tím, že bychom jeli třeba někam na hory nebo něco podobného, tak jsem mu řekla, že jela až po Vánocích, protože já prostě Vánoce chci trávit u kamarádů, příbuzných a podobně. Takže Štědrý den trávíme celá rodina, včetně sourozenců a těch neteří a sestřenic a to dohromady s mými rodiči. Taková vždycky velká rodina sešlost, pak si teda každý jdeme do těch svých domácností, ale ta velká rodina oslava vánoční prostě musí být. Silvestra trávím podobně, já jsem silvestrovský dítko, já jsem narozená na Silvestra, takže já to mám vždycky jako spojené ještě s nějakou takovou narozeninovou oslavou. Vždycky potom říkám, že nebudu nic dělat, ať se podívají o půlnoci, že jsem jim objednala ohňostroj, ať se pokochají. Takže pro mě opravdu Vánoce jsou rodinné svátky, které se snažím trávit, pokud možno doma, jestli někam v tom mezisvátečním období, mezi Štědrým dnem a Silvestrem vyjedeme na 1-2 dny. Ano, ale vždycky se vrátím na Silvestra opět domů. Tak ať se vám každopádně ve všem daří, přeju vám hodně úspěchu a také klidné prožití vánočních svátků, ať se daří v novém roce a příště si můžeme popovídat právě třeba o životním prostředí, protože to je vaše hlavní doménou, hlavní agendou, které jste si věnovala a vlastně věnujete i dosud, je to tak, že? Ano, já jsem zůstala stínovou ministryní pro životní prostředí a jelikož výbor, když jsem nepostoupila do sněmovny, obsadil kolega Koníček, tak jsem dělala jemu nějaké asistentské práce, takže jsou to věci, kterým se snažím věnovat, i když já jsem k tomu životnímu prostředí přišla trochu jako slepý k houslím, když kolegyně Konečná, Katka Konečná odešla do Evropského parlamentu po volbách a ten její výbor bylo nutné někým doobsadit, tak los padl na mě. Ona se vás vybrala, Katka Konečná, nebo? Ano, ona mi potom přiznala, že si mě v podstatě jako svou nástupkyni vybrala a musím říct, že jsem mi velice vděčná za to, že když už si mě vybrala jako nástupkyni, tak se mě věnovala, řekla bych na 100%, ale to bych ještě ubírala. Ona mi opravdu ze začátku velice pomáhala, se vším mi radila, takže i v tom běhu, který měla sama v tom Evropském parlamentu a věřím, že toho měla i nad hlavu, tak si vždycky našla čas na to, aby se mnou skonzultovala, co se v tom výboru třeba řeší, co se tam probírá. Vždycky jsem zvedla telefon, zavolala jí. Nikdy se nestalo, že by mě odmítla, takže já jsem i po těch letech opravdu velice vděčná, že mi tímhle způsobem pomohla. To je fajn, protože my v podstatě dodržujeme jako svobodný výsledek tu chronologii, protože Katka Konečná tady u nás byla před několika dny a vy jste tady po ní, takže je to v podstatě úplně stejná ta chronologie. Členka místopředsednictva strany KSČM Marie Pěnčíková byla naším dnešním hostem u nás na svobodném vysílači. Ještě jednou vám, paní Pěnčíková, děkujeme a budeme se těšit někdy příště. Děkuji a přeji příjemné svátky vám i posluchačům. Tento i ostatní pořad si můžete, milí posluchači, stáhnout nejenom na stránkách svobodný-vysílač.cz, ale můžete se vypravit rovněž i na náš YouTubeový kanál, kde si můžete rovněž stáhnout naše pořady anebo se stát našimi pravidelnými odběrateli. To by bylo vše. Od mikrofonu vás zdraví Vítek. Přeju vám ničím nerušený poslech dalších pořadů a budu se s vámi těšit příště opět naslyšenou. Hezký večer.